lednu se koná tradiční veletrh nízkoenergetického, pasivního a nulového bydlení For Passive 2016. Plánujete stavbu nového bydlení a hledáte inspiraci? No pak byste neměli chybět od 21. do 23. ledna na pražském výstavišti PVA Expo Praha. A na co se můžeme těšit, na to se zeptám Kateřiny Maštalířové, manažerky veletrhu. Hezký den. Dobrý den, já bych tímto ráda pozvala všechny zájemce o úsporné bydlení na čtvrtý ročník veletrhu For Passive, který je zaměřen na nízkoenergetické, pasivní a nulové stavby. Hlavním tématem veletrhu bude, jak se žije v pasivních domech. Návštěvníci se mohou těšit na poradenské centrum, které bude umístěno v hale 5 a bude pro ně vlastně připraveno takové zázemí. Mohou se ptát odborníků, mohou se ptát zástupců z bank, jak mají vyřešit své financování nebo stavbu svého domu. Plánujete nějaké novinky? Plánujeme, připravujeme soutěž pro návštěvníky, jedná se o anketní soutěž a vlastně návštěvník zde může získat poukázku na projekt domu v hodnotě 50 tisíc. A připravujete pro návštěvníky také nějaké přednášky? Přednášky budou každý den veletrhu a vlastně návštěvník zde může načerpat inspiraci na to, jaké jsou trendy v pasivním bydlení, nebo zde vlastně může dostat rady, jak správně si vybrat realizační firmu pro stavbu svého domu. Tak já vám děkuji za rozhovor a těším se na viděnou. A vy se připravte na novou stavební sezonu a přijďte se podívat od 21. do 23. ledna na veletrh For Passive na pražské výstaviště PVA Expo Praha.